Hral nejakú dvojku, hral. Za Slovenku. A poďte sú všetci, poďte sa, poďte rýchlo. Diaz. Diaz, napoj to. Maxi, ty seš nemej nebo úplně blbej? Diaz, napoj to. Výborné. Proč? No. No, sorry no. Hozi? Já už jsem se napil před půl hodinou, vole, a mi pošle konec. Počkej, to Hozi pošle, no ne? On nebudu mluvit pátky a soboty. Dobre, tak pošlem konec. Takže Hozi, skáčeš do expandov. A ideš so mnou z mainu. Na tradovne je strašne. Neviem, Slovenku asi. Takže Gambouty, ej, tudy kde seš? Tudy? No. Poď sem. Tudy? Stade? Nebo tudy? No, stade. Ja nabuffujem aj teba, aj Hoziho a skáčeš do nich, rovno tam do nich. Do Dema a Pata budú hrať, ako skáčeš nie do nich. Já jsem tě slyšel u Diasa, dobrý. A... Na tu Scouty streamu, asi jsem zaslyšel. jeden scout sa bude držať vlastne tu. Tu na to, akoby na to, no jako tu okolo toho tu a druhý na druhej strane a Demo bude so mnou. No táto mapa middle bude dosť o Slovenkách a ostatné mapy by mala byť dosť o scoutoch. A jak som hovoril, môžeme držať tak, že že budeme držať agresívne a kombo povedal to, že no na našej strane napravo, dvaja scouti najavo a Romer iba v strede sám. A co jsi říkal s těma stranama podle Red nebo Blue? No, takže to, vieš, to je naopak presne, no ideme hrať poče. Takže z mainu so mnou Hozi aj ty, aj Max, aj Panda. Nerob roll, Panda. Výdočne. Panda, nerob ten roll potom, okej? Okay? Potom už mal HPčík na buffy. Skáče do nich, už skáče Hozi! No vidíte, oni naskakali do nich, presne to sme mali zrobiť, čo oni. Merik dole. Tomu dal Rku. Sloj za nami jeden. Úplně nadal. Sloj skáče do vás. Já jsem tou Meriku vydal úplně mrtvě. Picasso, poď po mne. Nefúkať do toho, bože. Kde seš, Nerp? Už mám spavný, o jedna. Já mám taky respawn. Nie. Komu mám tak smrdí nohy? O tebe. Nech to kolujte, čo sa deje, než neviem, čo sa deje. No nalevo? Soli nalevo? Vyťahujú to dosť. Jsem umřel. Kde si zomrel, bože, kde si bol? Já jsem byl nalevo, mě tam naházel do mostíku. Ko napravo. A Soli taky. Pak na Soli možná bude skákat. Keď začneš, Panda. Už Panda. Kde behal? Ty povieš, že zaťahneš a potom ideš toto doľava. Stava sa nezťahuje. Ty jsi se utíkat už dávno. No tak ja čekám na teba, ne? Čo nebudem sa chodit. Mám do nich točit? Ne. Čo, počkajte, budeš to si pak toto. Ticho. Kde ste, něco. kde ste, dačo hovorte, kde ste, nič neviem. Nalevo Na téma. pointu. Všetci, ticho. Nejsme, furt tam něco slyším. Point. Medik je jakoby, Medik je na klifu. Jo no. Jak to říká tomu nahoře, jak tam je čím sniper? China. Ne, ale to vedle. A kde si? To před tím mostem. Vedle tebe. No, klif. Hoziky má spavný. Dobre, Hozi sme na jabo. Nepanda, nechod tam. Tam já nikam jako hodím, tady Soli no. No tak ideme predo, ideme Mluvil zjela. jsem mi dal nějaký wallshot. Poď prvý, Panda, poď. Hozi. Mám do ní skočit? Hej, poď. Skáž do nich. Skáč, poďte predo, kde sa skáč? Budal Rku. Popli. Ty. Co? Dobre. Hozi, stůj se na medika, keď môžeš. Za tebou scout. Vibe. Jediným celkovou fitu majú, to je jedno.
Dobre, poďte skáť nabíjať, späť nabíjať. Nechoď tam, Max, vôbec. Max! Mogę iść, nie stykuj. Powiedz, że stykujesz, Max. Mamy Solki, minutę. poczekajcie. To się na buffujem Pandu, Maxa a Hoziho a pojedziecie z lewa push. A skúsite ich zabiť medyka. No chodźcie rýchlo, poďte. Ja tam... Jesteś mrtvý. No chodźcie. Však nestojte. Treba tam ísť. Jo. No chodźcie. Tak proč byste nevyšli? Medic dole. Že... Poďme dole, poďte vonku, poďte. Scout, Lukasu, poďte z java. Ne, vlevo je tam je soli, už mi Se je dostal. mohlo odpalit. Jaký soli, keď na javo sme všetci my? Jaký soli? No, tak zlevo z její strany, tady. Lol. Jedna raketa. Nech pôjde. Idem sme jednu. A oni čekají nás. To pušou zleva. Jeste, tak to. Vytáhli. Nepušujou, zatáhli to. Medic dostává hity. Něco dole. Demo, myslím. Medic dole. Medic Ne, to je nejde. demo. Ne, demo žije. Tady jsou styky. Skače. Dobre. Bože, ľudia. Jak jsem ho měl se zabít? Už mám scoutu, ne? Ktorý bude dinajdovať. Jdou dole. South kam jde. Dobre, dva živí. Nice. Poďte rýchlo takto po mňa, poďte. Po mňa. Kde sú? Alevo, Medica. Soli Medica, další soli. A scout. Vytahujou. Za tebou bude. Na klifu. Scout main. A druhý cliff. Lenka u našeho konektoru. Bude- Dostala kilo. Soli bez kakata scout. To mi hodil do hlavy tej gejko. Asi budou mít kryty. A to je... Nemá. To je něco bro. To, že Hozi, Pada skočil, ale Hozi ty tiež, keď poviem, že hneď skočíš na tom mide, ty hneď skočíš, nebudeš čakať, dokiaľ spôjš mi ale hneď skočíš, úplne ak ti poviem. A keď púšam keď, Bacha, máš si skok. z Force Loot spandol, treba No hneď musíme tam skočiť, jít, musíme nečakať. tam jít. No choďte, skoč na Max. Nie s dvoma! Čo to Ne. zrobil? Na point! Soli scout. Dobre. Takže Hozi hneď tam skoč, hneď. A pána ty nevroláda ani ty Hozi, nehitujte sa na začiatku vôbec. Choďte. Iba do Risa pusy, choď ale nehitujte sa. Já jsem to tě udělal i poprvé, já jsem se netrefil. Poď. Do nich, pána, do nich. Soli jdeme. Stačí oni Medic na dole. Lol. Medic dole. To na 70. Už som hru scouti, treba dynadovať tie solinky. Zase ma zabila solinka na mide. Jo, já jsem tam naházel random pipe, zabil jsem Medica ještě něco. Dobre, pekne. Ale hovorím, treba dynadovať tie solinky, lebo si nedynadovali nič. Rovno na mňa skočil. A to ste na tomto mide scouti, aby keď na skače solinka, aby ste dajali, lebo stačí 40 damage a tá solinka sa zastaví. Nebo prostě mít poje v prdeli. Scouty méně. Počkuj, ja ho jak to... Levá je čistá. Kolik ti dačo? To na klifu Medic. Hozi skús. Co za 100? Jsou na kilo, jsou na za 200. Mám pik, jeden. Dva piky, To na dobre, dole. pekne. Jsem down. Poď trošku do nich trošku vyťahnuť. Po koli to máme 85, poďte. Demo kilo. Máme 100, Nem- nebuďte si na kope. Ne, skús.
Hozi, ty choď, Frostnite, dám 300, choď. Hozi, choď. Oh shit, Hozi dostal rekt. Sorry, skočí na mě. Popujem, já jsem to Já jsem zabil něco těma pipama. Kde si, kde si, fakt. Forsu si, panda? No, já jsem tam nedoskočil, zapl. Pojď sem, ti dám klučku. Netrafu jsem. Scout dostal, jde po tebe scout. Má full, má overkill. Medic down. Ne. Dobré? Budy běž si pro healy, Počkej, Hozi, pojď zpět, Hozi, nechod tam, snad bytočně Demo za 80 a má Skat, Hozi. 50. Ne. Jsem ti říkal, že máš inhibitors. Ale já jsem to myslím s Hozi. Tak Hozi by to ještě přežil. Budeme mít výhodu. Ale proč tam chodíte sami? WTF? Nechoďte tam vůbec. Nač tam budete chodit, abyste se zabili po jednom? No, já jdu jenom takhle sem. Počkej, Buffy si vemte všichni a skočte. Pojďte s Buffy, aj demo a pojď všetci. Pojďme zprava. Hozi, počkej, kde zase jdeš, Hozi? Naraz musíte jíst. Musíte naraz spolu chodit, nebudete se po jednom, no choďte. Pojď se mnou, derpy buildí už. Kanastiky. No choďte. Já tam nemám skákat, doufám. No máš tam skákať, však jdete forsu medika, ne? Abo zabiť. No pojďte no. Vy jste ještě neboli? No, to je strašně pomalý ľudia. Medic dole. Pekne. Máme výhodu. Další hry. Stačí. Zůstaň v tom, zůstaň v tom. Ne, ty zostan so mnou, ty nikdy nejdeš. Já vím, ale Počkej, Hozi, ty počkaj. ať zůstaneš v tom. Musíme to No jdeme naraz tam, pušovať. zprava. King of the Hill, to není po jednom. Jdeme zprava. Bacha na tu snipu, jo? Mají tu snipu ještě? Nemají snipu, už jsme si zabil. Budu má skákat, takže pozor. Solid down? Ne? To dostal na klefu. Já se popletu Hozi a Udy. Pojďte vyťahnout, máme Uber. Forward hold? Dias, pojď vpravo. Teda vlevo. Počkejte chvilku, počkajte chvilku. Nevím to Dias teraz. Dotáhli to. Scout level, scout Skáči, level. pojďte na klub, rychlo. To pěte jako by taky sám. Za 90. Kde je ten scout? Je dole. Všichni jsou nalevo. Oh shit, jsem se strašně spal. Stáni to, bacha, ať něco neskáče. Zdrej, já jsem s tebou. Už půjdou na point, jdu zleva. Hudy, pojď za mnou, ale. Počkej, když začnu bude skákat, nepopujem. Ne, bacha! Popujem, 5 HP. Tyhle, Hozi skoč do nich. Dotáhli. A jeden scout je low? Má Počkej. 10. Aha, Solina tady. Dostal za 113. Dobrý. Hello. Pojď na klip, panda, rychlo. Stáni to, všichni jsou na Popri, zdrej. Hozi, ty Hozi, Dělej běž. Hozi. Pojď panda. Jdeme skáč. Oni vás ubili všetci. Já se jdu teda skočit. No máme, dobré, nechoďte se zabíjať, teraz nepočkajte, poďte späť. Já se No ale toto napojeme, čo musíte chodiť s medikom a všetci naraz, to... Medic, soli? Dobre? Káčuk mám. Tu sa nesmiete chodiť zabíjať po jednom, tu musíme všetci naraz vybuffovaní, aby sme to dokázali rozbiť. Poďte ideme do nich. Do nich. Scout kilo na mě. Dostal kilo. Nice. No. Poďte dopredu. Ne, poďte späť, teraz pôjdu na pomoc. Medic dole. Späť, pekne, vyhrali sme. Zase, Solinky, zase skačte do nich, ale Když prostě do nich také skočíme na konci, tak oni to nevytáhnou už právě. No však, ale, vieš, už som videl, jak skačte soli. Takže treba deniednúť tie Solinky skauti, okej? Jo. Ty jsou u medika. Skáču. Do nich. Já jsem dole. To nejde. Demo medic dole. Pekne. To nejde deniednout do nižší skáču jako. Scout weak. Zatáhl to. Scout má stony. Kepuj, Dias, kepuj. Bacha, je tam scout nalevo. Oni majú tiež také dlhé spawny jak vy. Dias vyhráš, neši si. Nikdy No. Nevadí. Poďte rýchlo, ideme do kaj. Top score, víš? Poď sem, Max, a do nich. Dobre, Max tam dal veľký damage ľudia teraz. To na dole? Demo down. To na medika zabiť, super živých medika. Keď môžete. Pozri si full.
Jdu zem, když tak. Kepnem tu, kepnem. Ty jsi dole, Hudy? Hej, pojď po mne. Ještě medic, Já jdu za že? tebou, já jsem low, já jdu za tebou. Dobre, skáde ideš? Zleva. Tu sa. Napravo. Poďte vyťahnuť, poďte vyťahnuť. No a však treba forsnúť. Abo poďte späť, Hozi poďte späť, Hozi poď späť. Pojď za... A Hozi Popni. poď, ty musíš do nej skočiť. Dobre, stiahujeme zmenu, stiahujem ja, zmenu. Je to takto so mnou? Já jsem s tebou. Co na tobě? Soy? Aha. Dole. Skol na mě. Dostal dole. Strašne Ten nás skok dolů, zmenu, ten skok to- dolů. Ještě medika. Však... Treba živý. Dnes počkaj, mám sekundu spám. Medic strašně vík. U mainu. Neviem, si tam páči teraz, počkajte. Nice, Dobre, medic dole. pekne. Medic dole. Dobre, perfektne. Pojď to bionout. O, panda, kde si? Teď ho spal. Nenabíjaj teraz, už nenabíjaj. Demo. Najboj... Aha, dobre, mám tu styky, nikto ani sa nepozočal. Malou. Zaťahnite to. Jsme dole body, šel. Poďte na náš klif, demo a pocket. Poslal za 30. Poďte na náš klif, idem na klif. Nemáme vôbec čas, že treba to nabiť. Hozi? Hraješ? Dobře. Nebudem tady tak Zdám ti 300, chod na jabo, Hozi. Já robil také jako na jejich kámen. OK, pojď, ideme. Počkej, dej mi euro ještě. Můžeš vzít tamu, nebo potřebuješ? Ne. Panda, buď tak, aby si dokázal zahylovat. Medic zapade. To na kill. Pozdoj, na jabo, Hozi. Popni vlevo, popni Treba vlevo. zabiť tú slenku. Dole. Dobre, máme, dobre. Dobre to je, máme výhodu. Demo dostal za 70. Hozi zostane so mnou, Co na okej? low? Hozi so mnou. Scout low. Dostal za 95, 140. 90, Medic za 90. 90. Pojď, Scout dole. pojď Nice, nice. do nich. Do nich. Hozi, Medic kde dole, si? medic je dole. Pekne, Hozi. Scout, ne. To myslel. Kde ma zabij? Kde ma? To je mrtka. Dostal sa za 40. Kamon, koľko má? Panda, 10. Panda, to bolo to špatné inak. Ale zabil jsem ho. Soliny někde skačou, bacha. Panda to dáš, si směši. Soy down. Už idem? Pojď zmenu. Kudy jdeš, já jsem na klifu. Zmenu. Mission ends in 30 seconds. Ty moje body. Hozi, Jsou vpravo, Hozi, báč, vpravo skočte na sem. klip. Pravo. Mám nahealujem vás. Pojď, pojďme. Medic za 30. Soy To skače. naskáče. Nice, Super, scout že som ještě. to. Ja si Medic dole. Pekne, poďte po mne takto. Max, poď. Nice, zkuš. Co na 65? Soli vík. Demo, Solid scout levo, Lol, jak mi dal tu Rku. Tam možno prežijem, asi prežijem. Zdrej, ale. Máme dost času. No počkajte. Ne, Čekáme. byl nám Uber. Počkajte. Dřív jsem měl Dobre, taky... poďte sem skauti. Takže dám všetkým po 300, abo ešte už dobijeme tam, pôjdeme všetci rovno, poďme sprava. A skauti zľava. Dřív jsem měl taky být ještě na starých lobinkách a nevím, jak dál. Poďte, ideme. Čeknite nejaké styky. Oni jsou vlevo. Spamujou. Dobre, Hozi, treba ich vybiť, vybite ich. Hozi, počkaj. Ideme dopredu. Popujem, poď. Hozi, a ty? Hozi, skač do nich. Hudy. Jak dostal? Máme scout za Oh shit. Dostal, je dole. Soli dole. No máme, toto je náš byt. Teraz aj Skol na mě, medika. skol na mě. Medika. Jenom to medika. kepněte to jenom. Nice, nice. Yes. Zase agro do nich. Trošku mi zomierá hud, nevidím koho healujem. Demo 30. Do nich, Solenky, do nich. Soy skače. Down. Soj na mne, ďalší.
Medic dostal lapade. To za šedé. Jsem tu dole. Medic dostal lapade. Jeden scout dost yellow, ten scout. Nemáte dva. Nemáte dema, pokračuje. Demo je Hozi, levo. skoč do nich. Skoč do nich, Medic Hozi, za skoč 50, do nich, medic za skoč do nich, 50, medic za 50. Jdu Já napravo, říkám. Hudy. Jdu napravo. Já jsem najavo, no dobra, napravo, tak. Hozi, zabuď dačo, Hozi. Jo, je dole, medic dole. Počkej chvilku, panda. Scoutnu zabej, kde jsi, napravo. Panda. Výborně, jdem z pohylky, počkáme na Hoziho a pušujeme, OK? Máme full. Nikdo nechoďte pedo. Tam nikdo není, A tak tam počkáme na nikdo není, Hoziho. oni mají slow spawny. No tak pojďte no. Oni ještě furt Slide nemají na Medica a Scouta. Jdeme, máme full výhodu. Co je dál? Tak aby jsme nemusel popnout. Slovenka je najavo. Zas to dostala. Hozi podopredu. Skladá mě, popojem, musím. Songa dole. Máme scouta Demo vzadu. down. Máme scouta vzadu. Sniper vpravo. Sniper vpravo, Medic, na cliffu. Scout dole. Byl pod cliffem, je pod cliffem. Hej, vy mě neslyšíte, jak říkám sniper vpravo? Jsme se slyšeli. Já myslel, že byl na, ty jsi říkal, že byl pak na cliffu. Skáče. Zabij ho, výborně. Úplně jsem mohl. Dema, skoč panda. Dostali spam svým. Máš 7 na ten. Demo down. Combo. Slipa dostal jsem hlavu. Pospěť panda, tu. Max, pospěť, něko tam, Max. Bacha na tu snipu. Pojď na klif. Hozi, pojď napravo k nám. Kým můžeš. Lo, co tady mají za whitelist? Tady nejdou kuličky. To nalevo. Scout je vlevo. Jdeme do nich. Dobre, pojď, panda, kde jsi, panda? Rychle, Hozi, Snipa na běží. čeně, Pojď. Demo vík, jak svým. Zkušme medika, musím To medika. skáče. Kde se slytě ho, Max? Medic žije? Jo, Popli. Já jdem na jejich klif. Na jejich klifu jsem lidé. Vy kde jste? Jak je Jučko. Demo na mě. Sorry, panda. Demo má 130. Kolik jsem dal, panda? Igor, Max. Demo low. Náš middle, náš. Oslovíme těž. Hudy jdi radši dozadu. Pro kitu sedí. Ne, to mám Zase velmi. mi sežral. Já mám po 6 HP, pohody. To burchy zase sebe. Ne, ale keď ťa dlho nejtujú, tak máš po 6 HP sekunda. Mám 70. Za 100. Trošku, jedem na klif. Tak nejdem, asi to nevyskočím. Utekám preč. Vem si to kitu. Poďte top. Já do nich asi skočím. Počkej, ještě ne, panda, ještě ne. Pojďme, Ne, ale pojď. Oni Později nemají. si. Popojem, pojď do nich. To na vík. A... Pojď to, dostal, Max, Medic stikni si dostal to pravo, direct. Max, stikni si to tam. O, aj najavo idem, ja idem najavo s poketom. Max, To jsem tady, já se to stiknu. Ja zomrem určite. On dostal, hodně. Poď, drž to, Max. Zmenu, ja. Späť, ja späť. Medic za 70, popri. Treba, dobre, ja utekám Držel zľava. se. Nevyhentil scout. Scout mají. Poďme, dobre, máme Scout za výhodu. 70. Poďme, las, nabije. Point has been captured. Dobre, to bude Las Kuž a naša mapa. Dej mi buff jenom. Netreba s tým vôbec. Počkej. Nie, poď si po scouta. Ještě nejdem ještě. Lá? No počkajte, netreba ich ani forsovať, máme výhodu, takže nabijeme. Max, necho tam. Max! Ideme rýchlo, poďte zmenu, poďte rýchlo. A scouti nie, iba kombo a romery ideme, poďte rýchlo. Demo má scouty. Poďte do nich, treba ich zabiť. Poď. Dobre. Medika, no. Dostal za 100 dole. Výborně, pěkně pipey. Sledna skače. Dostal za 45. Kámo, to je na bookmark. Jdi mi rychle heal. Pojďte Buffy, rýchlo pointy. A držte pointy. Držte pointy ľudia. Hozi Nice, pospäť, pekná, či panda pekná. pospäť. Aj hozi panda, počuť si po Buffy rýchlo. Hozi skáče na pravý kryv. Na pravý sklivka, čo hozi. Na pravý. Dobre. Vlevo, bacha.
Máme 70%. Hozi, keď budeš veľmi viac, taký tam bude, alebo na to len tak stiahne Hozi. Mám 80%. Preto z bobek nekoluje Hozi. Hozi posledný teraz nesmie ja Hozi. Skau na tobě, Dias. Kam začne to Ušel. Za 3. To neskáču. Ja to musím podržať. Dobre. Medika, skáče skáče. medika, Hozi do medika, Hozi do Hozi, medika. Woody teda. Sorry. Hozi medik. Medic 50. Držíme middle, zostaňte middle, nechoďte do nich, zostaňte middle. Hozi, middle, skáčte middle. Oni teraz pôjdu, oni aj tak pôjdu middle, takže došli do nich. 100 kilo dole. Výborne, Hozi, výborne, easy. Kámo, to sú ľudia, ktorí Počkej, hrajú ono všetci to hraje do do 3, ale no. Hudy, viděl jsi tu Erku? Jak skakala ta slenka? Tebe? Už je Woody. konec. Už je konec. Dobrá hra, dobrá. Ta Erka? Tam hovorím, Milicho, vy máte dobré DMko, takže na toto je keby si hral DMko táto mapa. Lebo ja kuse som ja, lebo je tak veľmi akože ťažko sa tu prežíva. A jako treba kuse chodí agro do nich, keď poviem, alebo na mide kuse agro treba, solinky hlavne. A no veľmi sme sa nedostali k tomu, jako keď prežijú na mide a budeme mať akože čistú výhru midu, tak budeme držať úplne mega agresívne. No ale tak sa to im podarilo, takže radi. Ale dobre, vyhrali sme to pekne. Na to, že to prvýkrát úplne pekne to zahrali. A hlavne čo ide o to, že na tejto mape kusy chodíme spolu. Keď prehráme middle, počkáme, nabijeme, buď pojeme force, čím zrovna medic alebo nie. A ako kusy treba pôjsť spolu na tejto mape, to nie je také, že pôjdete, že po jednom, lebo tu zomrete po jednom buďme. A já tu... Já, ale ten Wolf stál na klifu, já jsem si to chtěl nabít. A chtěl jsem ho píknout. Ale tak tu samu jako... Já jsem ho viděl z toho zprava, víš, aby se nemusel jít dovnitř. On stál tady, Dias, ale pojď sem. Když stojí tady a spamuje na náš ten point, tak ho můžu... Stěnu ještě jednu mapu. Ale poďte rýchlo ide, my pojďme tie Gullivoše ešte raz, lebo mali sme problém proti... Na Snakeu sme tých ľudí úplne rozbili. A na Gullivoš sme aj problém, hlavne s tými jedmi, to neviem. Treba zase treba agresívne, lebo ty keď do nich skočíš, ty všetky keď trafíš, viem, že ty všetko trafíš, ale ty im dáš po milión damage. To stačí, keď to dobijú scouti alebo demo po tebe. Alebo po typu demovi. Treba by si pustiť do nich agro hrozne. Ty vieš tak hrať, že to ideš agro, lebo ty ideš agro, aj keď zomreš na mide, ale dáš bloko damage, že sa musí zatiahnuť, alebo my to dobijeme. Takže sa neboj sa chodiť agro.